tady byl, něco s ním dělal a... Nejde to. Takže pojďme jim držet palce, ať to jde. Na této dráze Ajska po roku 2016 a tým, který tu zasekne první čas do této historie tohoto této soutěže. Práce košaře na jistotu. Buda je vstavící, když to se musí dostat do sebe. Teďka si musí rozdělovač. Rozdělovač je na své místě. Zkoutaři čekají na hodu. Je tady 20. třetina tohoto rozběhu a na pravé straně se nám nedaří srazit. Na levé vlastně. 29. 25.62 na pravé straně a 29.42 se zapisuje. Takže 29.42.